Tak tě vítám. Máme 22. a my jsme se rozhodli, že cibule už je poměrně suchá, děti nemají co dělat a hrozně se na to těšili, takže jdem dělat tady ty copy. Nějak jsem si očistil, nevím, kolik to může být tak 20 kg cibule, 25 kg cibule. A tohle vemu domů, aby jsme z toho dělali copy. To je sranda aspoň. V jednoduchosti je krása, vůbec to nějak nedramatizujem. Hledajte, děti to zvládají, jo? Koukejte se na to. Jdeme, dvakrát obtočí pod to, teď on to stahne dolů, přitlačí, hotovo všechno a skládá se to jako Tetris. Jo, vůbec nemusím u toho bejt. Potom, když člověk potřebuje cibuli, tak ta cibule se ustřihne nebo ulomí a ona to bude prostě furt držet. Jaká je výhoda tohohle copu? No, vypadá to pěkně, asi to je všechno. Povesíte si ho do kuchyně a... No hele, jak mu to jde rychle. Tak jsem zvědavý, kolik těch copů uděláme z té bedny, co tady máme. Tak to jde pěkně, ale opravdu, takže ještě si na to jednou koukneme. Tak, jdeme dolů pod to dvakrát obtočit a sjet dolů a přitlačit někam do díry, přitlačit, hotovo. Celý kouzlo, jeden provázek. Musí je fakt jako docela pevný ten provázek, když se tlačí dolů, aby se nepřetrh. Takže tak, to je všechno o vázání copů. Pak se koukneme na výsledek.
No, už máme večer, tak jsme se rozhodli, že si tady nařízneme kilovýho melounka, jenom tak, ach, na svěžení rtů, takzvaně. A jak to dopadlo? Koukejte. Já myslím, že to je velice slušný. A pozor, on ten cop, jako, on váží, já nevím, no, tak 8 kilo? Možná víc. Tak to tady nechám schnout. Když potřebujete, tak si prostě takhle nazvednete, odtrhnete, nebo odstřihnete. Ale no. Rozhodně to vypadá v pohodě. Takže tak. Určitě budu ještě plect cibule, protože tohle není všechno, co máme. Ale na druhou stranu si taky rozmyslím, komu takovýhle cop dám, že? Takže tak. Takže cibuli zdar.